Dámy a pánové, Dreadnought je zpět, přesně tak, napsali mi kluci a holky ze studia Greybox, vývojáři téhle hry, a napsali mi Steraku, ty internetová bestie, my chceme víc videí, ok? Dámy a pánové, dneska se podíváme na hru Dreadnought, tentokrát se podíváme na Tier 4, což znamená poměrně pokročilé a poměrně velké lodě. Budeme to drtit a ničit a zároveň se můžete těšit na pondělní stream, který bude na tuhle hru. Já strašně rád streamuju hry, které jsou multiplayerové, protože se můžete i vy připojit. Což znamená, udělám nějakou velkou partu, jestli to půjde nebo ne, cvičte, připravte se, bude to jízda. A teď se půjdeme podívat. Mimochodem, nezapomeňte na to, že dříve byla hra v nějakém tom jejich spouštěči, teďka je na Steamu, je zdarma, co víc si přát. Aktuálně se teda podíváme teda na nějaký ten veterán, dáme si Animod a budeme hrát jednu z těchto lodí. Morningstar jsme tady viděli minule a potom jsem si z obchodu zakoupil Hammerhead, těžká, obrovská, masivní loď a potom Sniper. Dámy a pánové, já mám snajpera rád a myslím si, že to je to, co budeme dělat. Co znamená, my se dneska podíváme na to, jak vypadá Tier 4, pokročilé lodě, a případně pokud byste měli zájem si ty lodě zakoupit v obchodu, tak ať víte, jestli to stojí za řeč. A zároveň samozřejmě lidi, já věřím, že spousta z vás je tady velkých fanoušek těle, což je absolutně v pořádku. Nicméně já tuhle hru hraju velmi odpočinkově, takže pokud uvidíte nějaké příšernosti, tak se nebojte. Aktuálně si tady vezmeme si loď. Tahle loď se jmenuje něco jako Slezsko, nejsem si úplně jistý. Počkej, můžu si ještě změnit tu loď, mě zajímalo. Je to Slezsko, dámy a pánové, Morava Slezsko, no tak to je ono. My tady budeme snajpři, tahle loď má hnedka několik super vychytávek. V první řadě nestřílí jednu velkou střelu, ale střílí hnedka několik, myslím, že 6, které se dají boostnout a ještě se dají jednou boostnout rapid fire skillem, což je fantastický. Já taky vám ukážu jednu věc, dámy a pánové, a to je, ukážu vám svoji klávesnici, co ta hra s tou klávesnicí dělá. Pokud máte podsvícenou klávesnici, tak ono vám to třeba na numloku bude ukazovat, kolik máte energie, jestli máte připravený skill 1 nebo 2. Počkej, abych si měl vzít telefon, abych to mohl natočit. Ale teď se jdeme podívat do bitvy. Tady někdo má stejnou loď, akorát já ji mám hezčí. Počkej, on má bílou? Tak možná má lepší loď než já. Nicméně, máme tady train missile, klasika, vystřelíme, to letí bůh ví kam, sundá mu to jeho všechno a dějte se na to. Tohle teďka není ta zbraň, která vystřelá jednu, druhou ran. Co ty do mě tady boráš? Je to jsou NPCčka, no tak to je. Budete moje miminka? No, oni odcházejí. Nestřílíme jednu ránu, ale střílíme hned několik, samozřejmě na tuhle velkou dálku to bude poměrně síla. Něco za koho trefit, ale budeme kempit. Máme zničit nepřátelskou komenči. Kdo mě tu furt pušuje, co jsem ti udělal? Tak. O Kriste, pane, co to bylo? Co to bylo za darda? Dobrý, dáme si energii do motoru a půjdeme tady pomoct našemu kamarádovi, který dalihle do nás, který nás tady takhle šikanoval. Tak pozor, tady to je, pozor, to je, dámy a pánové, nebezpečné NPCčko, velmi nebezpečná počítačem řízená loď. Pro jistotu i druhou sundám tady. To jsou nějaké body do našeho týmu, nemyslete si, já tady vlastně nějak důležitou věc. No a tamhle vzadu už jsou ty lodě, které my můžeme drtit. Já mám takový dojem, že tohle nedostřelí moje zbraně. Ani nápad, ale ta nepřátelská Comanche, tu budeme se snažit teda určitě zničit. Tak, tady už můžeme střílet, tak, budeme to solid, jen tak pomalu, protože já myslím, že ho stejně nehytneme. Přebijeme si, dáme energii do tohohle, začneme to tady střílet. Dějte se, jak to dává, jak moc to dává, to je neuvěřitelný, jak moc to solí. Samozřejmě, jakmile on si zapne štíty, tak toho moc neuděláme, ale to nevadí, my budeme tak pomaličku, ale postupně lechtat. Počkej, ona mě letí nějaký randál raket. Já bych chtěl vyzkoušet, já mám totiž skill číslo 3, Disruptor Pulse. A jestli on ty rakety dokáže nějak sundat. Jste moji kámoši? Jasně, jste moji kámoši, budeme spolu. Ale, nadějte se, jo. Počkej. Ne, on se pohybuje hodně. Já nevím, jestli bych se trefil. Dobře, tak teď si udělám moc. Ok, v pohodě, dámy a pánové. Zase tak v pohodě to. To je takový ten problém, jo. Víte, co znamená termín glaskanem? To jsem já. V tenhle moment, dámy a pánové, jsem já ten člověk, který dokáže udělat neuvěřitelné množství damage, ale mám tak 5 životů. A proto vždycky, jak někdo přijde ze zadu, tak mě sundá. Ale to nevadí. Jdem mordovat. Co je zase tohle? Oh, boha, taková da. OK. Tak tam někdo potřebuje pomoct, dobře, vyřeším. A tady nějaký pan naholení, tady máš raketku, vyber si. Já použiju amplifier, tak a zapneme si energii do zbraní. A solíme a zaprosí štíty, ale je to k ničemu. Sterak má kill, dám já pane, tam vzadu po mě někdo solí, ale to je v pohodě. Tady nějaký medic dělá všechno pro to, aby mě využil. Tak jeden celý hit jsme si dali, dobře. Mikla, jestli si úplně pliká, to je sranda. Tak dostáváme čoudy. Ach, okay, půjdeme takhle. Máme rakety, nevadí. Dáme si štít, ale ve správný moment. Dějte se na to, miliarda. A dáme Disruptor Pulse, ať to sundá ty rakety. A nebo taky ne. A tady se někdo dostal do pozice, tak sváni. Všechny nemíč, co mám, já všechny nemíč, co mám. Ty krásno, no tak to je hrozná. Já myslím, že má jako teďka zažívat těžké chvíle. Ale jde v pohodě. Já sapnu plátování pro jistotu ještě.
Tak já vám teďka ukážu, jak vypadá moje klávesnice. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, ty si o to přímo říkáš. Jo, kde máš tu energii teďka? No tak teďka, teď to bude bolet, teď to bude bolet. Tak já jsem použil všechno, co mám, a dějte, já vám teďka ukážu moje klávesnici. To znamená, přímo teďka mi to píše, že nemám moc energie, dějte se, jak se mi to nabíjí, už začíná tohleto. Na 4 mám cooldown aktuálně, vystřelíme 2. Už mám taky cooldown, nice, a tady vidíme dokonce, vidíme, kolik mám, bohužel na mě nikdo teďka neútočí, počkej, já se teďka pro účely videa nechám zabít. Nebo zranit, abyste viděli, jak mi začnou klesat ty životy. Tady pode mnou někde. Chlapci, tady jsem. Solte to do mě. Tak, dostáváme hity, nice. A dějte, jako kejte, jako kejte. Dostáváme první hity, dějte, tak to padá, jak to padá. Další řádek v háji. Oj, už to není dobrý, už to není dobrý. A jsme aktuálně v čudu. Tohle je super, to je taková malinkatá drobnůstka, která té hře dodává poměrně dost. A když se bavíme o toho, kdo má čeho dost, tak já mám aktuálně dost toho prohrávání, jo. Ten můj tým mě tahá ke dnu, ale to nevadí. Možná nebudu mít nejvíce kilo, ale budu mít nejvíce zničených raket. Tohle není proti raketám? GG teda, chlapec s hnusným baranem vyhrál. No prohráli jsme to, dámy a pánové, ale to mě nerozhodí. Znova! Oh nice, můžeš mi oči, to mám rád. Ale nebudu, protože teďka budeme drtit, dámy a pane. Ok, minule jsme teďka v předchozí hře jsme si ten tak trošku představili, zapomínali jsme si samozřejmě, já už jsem pár kol hrál, ale teďka. Tak, přebijem si, buď to si teďka dělá čajíček a čekáš se načte hra, nebo teďka něco tam střílí vzadu. Dámy a pánové, to je jedno, my teďka aktuálně budeme drtit, protože sakra práce můžeme. Bude náš první, ale jako, možná to bude first blood, bude to trošku trapný. Přestaňte mi to stýlovat, to je moje. Nice, final blow, captain kill. Není to něco, na co jsem úplně pyšný, ale tak. Teď to trošku napravíme. Jeden a druhý je na řadě. Zaplu si štít, no tak to nevím, jestli se mi do něho chce střílet. Teď se asi vypnu svoji energii. A teďka to pomaličko, když se začneme solit. Já jsem tady v dobré pozici, kdy ona mě zas až tak moc nevidí. A pokud bude potřeba, tak já trošku klesnu. Pod jeho úroveň. A to doslova, protože jsem sniper. Tak, tady máš raketku s bohem. Výborně, a v tenhle moment zapínáme, já úskočný? On je úskočný. Toto snad ne. Záda! Třetina životu. To je blbý, co? Já to budu kombinovat jen s tím rapid firem, ten svůj boost, protože to je k ničemu bez toho. Je tak dostává, jak vůbec neví, říká si, pane bože, my jsme tady autobus plný domorodců, teda důchodců, nebo domorodců, no proč ne. Jeli jsme na dovolenou, víte co, já nechám to u těch důchodců, teda domorodců. Tak, a teďka tamhle pán vzadu jo, tak ty chceš uskočit, jo? Kde pak tě máme? Jsem tady uprostřed mapy, to dostanu nějakou tečku. Co to tady je? Dívejte se na to. Ha! Dead! Jo, není zač, pánové, není zač. Tak to nebylo příjemné. Teda pro mě jo, pro něho ne. Chci další cíl. Jako nechci říkat, kdo je tady první, jo, ale jako jsem to já. Ale kdo pak to tady je první? Dobře, dobře. Tady další cíl. A zapnutý štít se mi do toho moc nechce. O můj bože, kdo umí tenhle skill? Takový hněv z nebes. Já už klesám. Jen si klese, já tady mám kámoše, to mi nevadí, děj se, tady někdo taky. Tenhle týpek to dneska zapl poprvé a chudák úplně, doufám, že tam budou kamarádi, plesk ho tady v téhle hře. Kdo mi to tady střílí po kámošovi, cože? Počkej, on střílí po mě teďka. Moment, tady nějak je neviditelně už. Moment, tohle týpkovi dojde energie a teďka děje. Kde máš energii? Jo, a kde máš životy? No nejsou, co? Ten nějaký solič, dobrý, zvládne, počkej, a tady byl někdo seriózně neviditelný. Nějaká korveta malá. Ahoj, kde ty jsi? To není můj! Já jsem úplně na tohle, okay, jsem zmáčkl všechno, co mám. Nejsem na tohle moc ready. Stihnu se schovat, spoiler, ne. Kouká na mě nějaký hnusný pán v levonohře, viděli jste ho? Fuj. Medic, medic. Tak, ty mi tady medikuješ moje nepřátele, jo? Přítel mého nepřítele je můj nepřítel, jak říkával Cezar, nebo někdo. V každém případě tenhle medic už nikomu pomáhat nebude. Tak, ty máš zapnuté štíty. Co to tady je? Sniper! Ty, ale já jsem dobře křivý. Počkej, nevadí. To mi někdo solí, já nemám čas teďka. Tak, pěkný heal, díky páni medici. A další kill. No, v jednom ohni, dámy a pánové. Tohle ještě zničíme. Dominator jsem. Miliarda raket na mě letí. A počkej, tady nějaký týpek.
zapneme si plátování, pozdě, ale nevím, jestli to stíhneme, možná to zabijeme. Stihli jsme to, jedet. A teďka na mě letí mraveniště raket. Já nevím, co dělá tenhle puls, ale zkusím to vypnout. Dobrý, nebylo to. Štíty, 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 zapni štíty, zapni štíty. Hej, tak jak jsem tohle přežil? Huh, medic! Teda, lodní medic. Tady, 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 dělej se, pán na solení. Teda na holení, ale na solení taky vlastně možná. Tak, výborně, jenom assist, dámy a pánové, nebyl to můj zapříčinění. Ale tenhle týpek půjde, jo, tenhle týpek půjde. 6400, trefím se tam vůbec? Jo, jo, dobrý, tak schválně, jo, tak schválně. Zkusím vysolit všechno, co mám. Tak to musí být nepříjemné, akorát já takhle, a zase ten cápek tady. Hej, to je takový otravář. Ty jeden. A zase mi kouká ten ošklivec vlevo nahoře. Hej, a co jsem furt zapřít? Jako já vím, že to je jaká menušký papír, jo? A on je hodně ostré nůžky, já jsem velmi tupý papír. Ale to neznamená, že tady bude šikanovat. Tak, 3, 2, 1, teď. Tohle je prostě fajn. Tohle se neumrzí. Tohle se prostě neumrzí. Jak defeat? Double kill z nejlepší, nejlepší. Ale jak to bylo? Scoreboard to mi řekl. Ježíš, my se prohráli o 4. Tady nějaká koule na noze, který se jmenoval Raskaltro, který umřel 3x a nedal nic. Dobře, já to odpouštím, to je týmová hra. Tak teďka nebudu prohrávat o 4 killy, teďka budu vyhrávat o 40. O můj bože, právě Frodo zahodil prsten. Kruci práce, vystřel na mě. Kruci práce, kolik to na mě vystřelil. Ježíši Kriste, to boha, to snad nemyslí vážně, pán na nebi, Krist, to snad. Kolik toho na mě letí? Zachraň mě. Tak to chci vidět, jak to vyberou ty rakety teda. A dost s těma raketama, no jak tam mizí, dějte se na to. Ani jedna neproklouzla. Šikovnej play, šikovnej play. Out, dvo. Dobře, možná jedna proklouzla. Zas tohle. Co to je? Hej, já to chci tohle. Dobře, ty jsi po mě střelil? Ty jsi opovážil po mě střílet? A ne, no začínáš zdrát, co? A štěstí, že tě nestínu sundat. Střelíme raketky, trošku počkáme, že někdo vyhýluje, budeme volat pomoc! A bude dobře jednoho dne, bude dobře. Hej, seriózně, my nemáme mediky? Okay, všiml si mě. Tak, to je špatný tohleto. Ten jde po mně. Ten jde po mně, dámy pánové, já se s vámi loučím, proč tohle nedopadne, i když. My jsme přežili. Já tomu nemůžu uvěřit. Máme 8, měli jsme tak půl čtvrtku životu. A zas tohle peklo. Nice. Já vím, že to letí na nás, jo, ale... Tak já se tak s dovolením pomstím tady, i do štítu to bude bolet. Ale štíty nemá, tak mu začneme tady házet. Proč to tomuhle týpkovi nic nedělá? Tuhle loď už jsem potkal a té to nedá žádný damage. Možná jsem daleko? Můj kamarádi jsou všichni mrtví. Jsem tady poslední, ale umřu se ctí a vybouchnu pulzem ještě předtím. A ještě, jo, jak se tady furt držím. Ještě předtím, než umřu, tak to tady vezmu sebou kus železa nepřátelských lodí. A 3, 2, 1, sterak out! Aspoň jeden kill chci. O, oh, teď to padlo přímo na mě. Lidi, jestli víte, kdo tohle dělá, tak v komentářích mi prosím napište, protože tohle prostě potřebuju z existenčních důvodů vědět. Jako já říkám, tuhle hru hraju velmi nenáročně, takže já nemám nejmenšího tucha, ale tohle chci a dvakrát. Aha, tak ze tří stran, tak to je jedna z těchhle. Ale zase nusák, lupo nahoře, to jsem jako já? No fuj. Oh. Ježíš, ta AT nás mají na dlaní jak nikdy nikdo. Dostáváme pěkně počuní, ale... Pořád tomu věřím, že to nejako neotočíme, jo? Dějte se na to skoro, 92 ku 12, jo? Tohle asi nedopřejem, ale já bych chtěl aspoň půlku killu. No, je to, viděl jsi to? Zabil jsem to. Dobrý to je. Dámy a pánové, já myslím, že tady není... No, vidíte, dokonce jsme prohráli. Tady moc není co prodlužovat.
Tahle hra není o žádná perfektní hra, není to ta nejlepší hra na planetě, ani zdaleka. Ale že by byla špatná, to se taky říct nedá. Do nějaké špatné hry to má daleko. A já se fakt musím přiznat, že mě to baví. Co znamená, pokud máte zájem hru vyzkoušet, je na Steamu, odkaz je v popisu videa, podívejte se. No a mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat. Doufám, že se brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a létejte bezpečně.